Krásný den, vítám vás u Expressu Hradce Králové a pojďme se rovnou podívat, co se děje v našem městě. Jeden velký průšvih, to je parkování v centru Hradce Králové. Ale jak z toho ven? Řešení hledá radnice, které by trn z paty mohla vytrhnout drobná úprava některých ulic. Velkým problémem je momentálně parkování u Hradecké fakultní nemocnice. Strážníci tu celý den dohlíží, aby auta nestála v zákazu. Doporučují přitom řidičům zaparkovat zdarma u nedaleké univerzity Hradec Králové. Je to špatný. Já jsem přivezla 83letou maminku na trhání zubů. Čekám tady už od 9 hodin. Nemohla jsem ji vlastně doprovodit vůbec do fakultní nemocnice. Tam jsem jenom přivezla, poslala jsem ji do té ambulance a jela jsem hledat parkování. Já tady stojím a čekám, až mě zavolá, abych teda mohla přijet zpátky před nemocnici a vyzvednout ji. Takže teď už tady jsem 2 hodiny. Bylo to tady jako hrozný. Teď je to teda udělaný pěkně, ale zase tady není žádný místo. No. Je to těžký s tím parkováním. Čekal jsem tady, abych mohl popojet, kdyby někdo chtěl vyjet. Tady je všechno plný. Jedete do vnitřku, je plný, jedete sem, je to plný, tadyhle vás už dál nepustí, že jo? A když sem člověk potřebuje, no tak co má dělat? Musím počkat tady, až se to tam nějak vyřídí. No. Pokud jde o městskou policii, řeší parkování s velkou tolerancí. Pokud ale dojde k přestupku, kdy vozidlo tvoří překážku silničního provozu nebo ohrožuje bezpečnost silničního provozu, tak strážníci musí přistoupit už k represi a dávat pokuty nebo botičky. V případě, že vozidlo tvoří překážku silničního provozu, vozidlo je vždy odtaženo. Nicméně se snažíme lidem doporučovat, aby využívali odstavné parkoviště. Hradecká radnice proto hledá ulice, kde by stačily drobnější úpravy, díky kterým by vzniklo víc míst. Si myslím, že bychom se mohli dostat třeba na 100-200 parkovacích míst, které bychom vytvořili relativně jednoduše v městě Hradec Králové, jenom nějakými úpravami. Je to ulice, která je naproti stavbě Oby bývalého, tam jsou ty vysoké věžáky. Oni tam třeba ty lidi i někdy i parkují, akorát to není parkoviště, je to opravdu na trávnicích, je to na nějakých vyježděných plochách a my bychom chtěli ty parkovací místa nějakým způsobem zcelit. Magistrát jedná s majiteli pozemků u polikliniky na Slezském předměstí. Právě tady by rád zvýšil kapacitu parkování. Po 4 letech se zpátky do nejvyšší fotbalové soutěže vrací FC Hradec Králové. Votrokům se podařilo ve Fortuna Národní lize po 10. za sebou zvítězit a bodový zisk je posunul do první ligy. O návratu mezi elitu rozhodli domácím duelem proti pražské Dukle, který vyhráli 2-1. Od další sezóny se tak příznivci Kopané ve východních Čechách mohou těšit na derby Hradec Pardubice. Poslední květnový den mohou provozovatelé sportovních zařízení a organizátoři pravidelných celoročních sportovních aktivit žádat o dotační podporu na Královéhradecké radnici. 1. června pak začíná lhůta pro podávání žádostí o podporu z nového dotačního programu Online akce 2021. Ten má pomoci umělcům a organizátorům kulturních akcí, které jsou zpřístupněné divákům pomocí internetu, rozhlasového nebo televizního vysílání. O týden později se otevírají dotační programy v rámci kalendária Regina 2022. Reuse Point je program, který má jasný cíl, a to předcházet vzniku odpadu. V Hradci Králové se proto v pátek 14. května otevře už 2. místo, kde se lidé můžou zbavit nepotřebných věcí, které se pro někoho dalšího stanou užitečnými. Nádobí, hračky, knihy, ale i třeba raketa na badminton. To vše můžete za 10 koruny pořídit v Reuse Pointu. V rámci tohoto projektu jsme prodali 100 předmětů a vybrané prostředky formou veřejné sbírky předáváme městské organizaci Městské lesy Hradec Králové, která je využívá pro výsadbu dřevin v městských lesích. Letos na jaře za tyto peníze vysázeli pracovníci městských lesů 600 nových dubů. Zájem je o to veliký, lidi s tím jsou jakoby spokojení, chodí jakoby vybírají. Zájem občanů se zvyšuje, v rámci tohoto projektu jsme prodali 100 předmětů. Hradecké služby teď jednají s magistrátem o rozšíření projektu, k tomu potřebují další prostory. V budoucnu bychom takto mohli v Hradci recyklovat třeba nábytek nebo elektrospotřebiče. Pokud i vy máte doma nepotřebné věci, Reuse Point určitě využijte. Já se na vás těším opět za týden. Na viděnou.